Proč dochází k vyhoření ve vztahu? V tomto videu se podíváme na 5 nejčastějších příčin, proč ve vztahu dochází k určitému odcizení, ztrátě kontaktu, ztrátě chuti na sex, k hlubším neporozuměním a tak dále. Jmenuji se Denisa Říha-Palečková a lidem pomáhám ve vztazích už přes 20 let. Mými kurzy prošlo mnoho tisíc lidí a mými online kurzy desítky tisíc. A je mou velkou radostí pomáhat dvojicím znovu objevit a prohloubit lásku i vášeň, ať už je to po pár letech nebo po několika desítkách let. V tomto videu se podíváme na nejčastější důvody, proč ve vztahu dochází k odcizení, ztrátě chuti na sex, neporozumění a zkrátka určitému vyhoření. První důvod je docela zřejmý, ale stejně ho velmi často přehlédneme. A co to je? To, že se po několika měsících a nejpozději několika letech chováme o dost jinak, než jsme se chovali na začátku vztahu. Co to znamená? Místo tady a teď býváme myslí úplně někde jinde. Jenom si zkuste vzpomenout, jaké to bylo, když jste spolu začínali chodit. Pravděpodobně jste hodně mysleli jeden na druhého, tím nejlepším možným způsobem. Přemýšleli jste, jak toho druhého obdarovat svojí pozorností nebo i nějakým fyzickým dárkem. A věnovali jste jim mnoho hezkých myšlenek v průběhu dne. Zajímali jste se o ně. Možná jste se vyptávali na jejich život, na jejich pocity, na jejich dětství, protože jste jeden druhého chtěli poznat. A je dost pravděpodobné, že jste na sebe měli spoustu času, že jste jezdili na výlety, chodili jste do kina nebo na koncerty, chodili jste tancovat a měli jste možná i hodiny a hodiny na milování. A je mi jasné, že si teď někteří z vás postesknou, no jasně, ale jak tohle máme udělat, když doma mezi tím máme 2 nebo 3 malé děti? Kde máme vzít najednou ten čas? Když nemáme ani chvilku na to, aby jsme si spolu vůbec jenom promluvili? Když uprostřed věty nás přeruší některé z dětí? My zkrátka nemáme už stejné podmínky, jako jsme měli na začátku. A to je pravda. Nicméně je dost možné, že i kdybyste stejné podmínky měli, tak spousta z těch věcí, které jsem vyjmenovala, minimálně zeslábnou. A zrovna tak jdou, ať už s dětmi nebo bez, současně znovu i posílit. Co to znamená? Znamená to vytvořit si ten čas jeden na druhého. Ale mně je to jasné. Tak jako jsem zmínila, za prvé místo tady a teď jsme myslí někde jinde, to za druhé je, že nás může pohltit to zabezpečování života a zabezpečování rodiny. A to je realita pro většinu dvojic. Najednou, místo toho, abyste se jako studenti vodili za ruce a měli jste celé dny a noci sami pro sebe, tak se najednou staráte o několik dětí, o domácnost, praní, vaření, uklízení, vydělávání peněz, splácení hypotéky, rekonstrukci domu. A skutečně do toho života přibude mnoho dalších aktivit, když máte rodinu. A skutečně najednou potřebujete mnohem lepší časový management, pokud nechcete, aby vás tenhle životní styl úplně spolknul. A musím říct, že je to realita mnoha dvojic, realita mnoha rodin, že jak žena, tak muž jsou vyčerpaní tím zabezpečováním, vyděláváním, uklízením, pečováním a většinou jak žena, tak muž se cítí vyčerpaní a cítí nedocenění v té své činnosti. Typicky je to spíš žena, která bývá uondaná a vyčerpaná tou non-stop péčí o děti a o domácnost, kdy prožívá, že se nikdy vlastně ani nezastaví a současně má pocit, že partner by doma měl být víc. Velmi často ve stejné situaci on se cítí
vyčerpaný a nedoceněný v tom, že třeba přináší domů ty peníze a staví dům. A mluvím o takovém tradičním rozdělení rolí, mužské a ženské, nemusí to tak vždycky být, ale velmi často tohle tak bývá. Zkrátka nám v tom chybí čas jeden na druhého. A to je ten třetí bod, kdy my si skutečně přestaneme jeden na druhého dělat čas. A současně nějak doufáme, že ten vztah bude fungovat sám od sebe, protože na začátku to přece bylo dobré. Ale asi už tušíte, že tohle neplatí. A že o vztah, stejně jako o všechno ostatní, je důležité pečovat zas a znovu. Když přestanete zalévat kytky, seschnou. Když přestanete uklízet doma, za chvíli tam budete mít nepořádek. Když přestanete pečovat o auto, uklízet ho, dávat ho do servisu, za chvíli v něm bude nepořádek a možná i přestane jezdit, nebo minimálně bude jízda zlobit, pokud ji dlouho zanedbáte, pokud dlouho zanedbáte tu údržbu, ten servis. A zrovna tak i náš vztah potřebuje pravidelnou péči, pravidelný úklid a pravidelný servis. Co to znamená úklid ve vztahu? Úklid ve vztahu znamená, že se podíváte na témata, která třeba v tom běhu, v tom toku života dáváte stranou. Témata, o kterých moc nemluvíte, protože jsou bolavá, protože jsou nepohodlná, kdy se cítíte třeba nevyslyšení, neporozumění, odmítaní a podobně. A protože se toho v životě hodně děje a protože jsou takové konfrontace nepohodlné, tak tomu nedáte prostor a dostanete se do módu, no tak co, tak já to prostě vydržím. No jo, jenže vydržím je vždycky jenom odsaď pocaď. A pak se můžeme dostat do bodu, kdy zjišťujeme, ale tohle už nevydržím, já chci jít o dům dál. A je to velká škoda, protože mnoho z těchto situací, kdy chceme ze vztahu vystoupit nebo kdy se zamilujeme do někoho jiného, to většinou dlouho nabíhá, má to nějakou historii a zpravidla je to historie nepojmenovaných pocitů, zašťouraných někam do kouta a nebo nevyslyšených požadavků. A přitom, kdybychom si dali víc prostoru pro komunikaci, víc prostoru pro sdělování a vnímání emocí svých i toho druhého, tak bychom se do tohoto bodu vůbec nemuseli dostat. A spolu s tím, jak se může zhoršovat naše komunikace, jak můžeme dávat stranou víc a víc svých pocitů, jak se můžeme cítit nevyslyšení, nevnímaní, neuznávaní a podobně, i toto všechno se propisuje do čtvrtého bodu, a to je ustupující intimita. Ústup intimního života, snížení frekvence milování může mít zase celou řadu příčin. Tohle je jenom jedna z nich, kdy protože máme v sobě určité nevnímané emoce, kdy například partner nevnímá náš smutek nebo naší frustraci a my to dáváme stranou, tak se spolu s tím uzavírá i naše sexualita. Tohle platí zejména pro ženy. Žena, která začne potlačovat své emoce, ať už z vlastní aktivity, nebo protože partner ty emoce nějakým způsobem nechce vnímat a slyšet, tak současně spolu s tím dochází k útlumu sexuality. Protože emoce a sexuální vášeň jsou dvě strany jedné mince. A muž si pak třeba říká, proč je ta žena taková chladná, proč je taková odmítavá. Jednou z velmi častých příčin jsou emoce, které ona sama dala stranou. A pak už není plačtivá, není frustrovaná, není tak divoká, není tak nepříjemná, ale není ani vášnivá. To je jedna velmi, velmi častá souvislost. Pochopitelně jich je víc. Je to ten životní styl, kde možná zjišťujete, že fakt nemáte energii, že když se večer sejdete doma, tak jste unavení nebo máte hlavu plnou starostí. To bývá také velmi častý důvod. A je obrovská chyba doufat, že to přejde, protože tahle fáze trvá opravdu mnoho let. Zejména pokud máte jedno, dvě nebo tři děti a nemáte nějakou vyloženě dobrou organizaci práce, péče o domácnost i péče o děti,
A do čehož zapojíte pak i další lidi. Nezůstáváte na to sami, ale zapojíte do toho tetičky, babičky, profesionální pomocnice, jo? Ať už jsou to hlídačky, uklízečky a tak dále. Pokud tohle všechno chcete zvládnout sami, tak to vyžaduje obrovskou disciplínu a pak i delegování v rámci té domácnosti. Co to znamená? Že delegujete potom i část zodpovědností třeba na starší děti. Je to skutečně takový vyšší management domácnosti, ve kterém vy se potřebujete postarat, že máte i prostor sami pro sebe. A to znamená nejenom sami pro sebe ve dvou, ale i, a to je pátý bod, sami pro sebe ve smyslu čas a prostor, každý sám na sebe. Protože abyste měli chuť a kapacitu být jeden s druhým, tak potřebujete být zazdrojovaní i každý sám v sobě. A i tohle se obrovsky často ztrácí, kdy skutečně najedeme do takového životního stylu, že velká část naší pozornosti a péče směřuje k těm ostatním nebo k aktivitám, které mají zabezpečit rodinu, ať už ve formě péče o domácnost, úklid, vaření, vydělávání peněz a celý ten management, který je s tím spojený. Jenže my k tomu všemu potřebujeme i stále být zakotvení v sobě. A tohle se mnohdy ve vztahu ztrácí. Ať už z důvodu, že jsme skutečně objektivně vytížení tím, co se ve vztahu a v rodině děje, a nebo ale i tím, že sami do takové pasti naběhneme, že se začneme až moc odevzdávat do toho vztahu. A tohle dělají velmi často zejména ženy, protože ono patří i k femininitě, hodně energie a hodně pozornosti dávat do vztahu a vztahů s našimi blízkými. A mnoho žen, ale i mužů se to může týkat, jako kdyby vzdají sebe ve prospěch vztahu, ve prospěch rodiny. A všichni a všechno jsou na prvním místě a oni zapomínají na sebe. Co to znamená? Neudělám si čas pro sebe, protože potřebuji čas na rodinu, na manžela, na děti, na domácnost. Jo? Dám stranou své záliby, dám stranou své přátele. A tohle se mnohdy děje ještě dřív, než vůbec vstoupí do hry děti. Mnoho žen, jakmile vstoupí do vztahu, začne upřednostňovat čas s partnerem oproti času s přáteli, oproti času, který by dříve věnovali sobě a svým zálibám. A je to takové to, sice jsem měla něco naplánováno, ale to je jedno, udělám si čas na toho kluka, jo, nebo na toho muže. A i to je velká chyba, protože my i ve vztahu, i v rodině potřebujeme současně zůstat sami sebou. Pochopitelně to bude jiný životní styl, než když nám bylo 20 a najednou je nám 30, 40, 50. Pochopitelně se můžou měnit i naše záliby, budou se měnit i někteří naši přátelé, budou se proměňovat aktivity, kterým se rádi věnujeme. Ale je důležité uvědomit si, že i když jsem ve vztahu a i když mám rodinu, tak stále potřebuji kultivovat tu část v sobě, která je nezávislá a radostná. A jak tohle všechno udělat? Souvisí to s dobrým a vědomým plánováním. A já bych tady k tomu doporučila takové dva body. Za prvé, podívám se, co je opravdu podstatné. Často děláme spoustu věcí zbytečně. A tak, pokud zjistíte, že jste v určité fázi, kdy toho máte hodně na starosti, tak doporučuji, abyste si udělali seznam všeho, co zabezpečujete, a pak se podívali, co na tom seznamu skutečně musí zůstat a co by se dalo vyškrtnout, co by se dalo opomenout. Protože je důležité zjednodušovat a minimalizovat to, kam jde vaše pozornost a co všechno zabezpečujete. Takže je to redukce seznamu povinností a z toho seznamu lze mnohdy vyškrtat mnohem víc, než si myslíš.
A znám i ženy, které dělají takové věci, jako že žehlí spodní prádlo například, i když jich samozřejmě není moc. Ale tohle je určitě položka, kterou lze poměrně snadno zredukovat a přestat dělat. A je tam celá řada věcí, které ti možná připadají důležité, ale přitom jsou zbytné. Můžeš si zkusit představit, že třeba onemocníš a najednou nemáš tu fyzickou sílu. A to bývá ta chvíle, kdy se začneme soustředit na těch nejpodstatnějších 20% a všechno ostatní musí jít stranou. A já moc doporučuji udělat si tenhle přehled a takový určitý seznam těch 20 nejpodstatnějších procent a co je ten zbytek, který je třeba také důležitý, ale dá se bez toho žít. Tak to je první krok. No a druhý krok je, že se díváš, kdo ti může pomoct, co můžeš delegovat a jakým způsobem, co můžeš optimalizovat, co můžeš automatizovat, jo, z jakých činností se můžeš stáhnout, kde ti může pomoct někdo jiný, ať už z okruhu rodiny, nebo přátel, nebo placené výpomoci. A skutečně si dáš prostor na to, sednout si, zredukovat počet zodpovědností a najít pomocníky s tím, co děláš. A to ti dá možnost začít do svých dnů plánovat časy, které jsou pro tebe. A když si děláš záměrně čas pro sebe, výživu pro sebe, zdrojování pro sebe. A to může vypadat tak, že si třeba na čtvrt hodinky jenom lehneš a třeba si přitom pustíš do sluchátek nějakou hezkou hudbu nebo meditaci. A může to vypadat tak, že se vzděláváš. Může to vypadat tak, že zavoláš člověku, kterého máš ráda a popovídáte si spolu. Může to vypadat tak, že si kreslíš, nebo háčkuješ, nebo děláš nějakou další činnost, která je jako kdyby úplně zbytečná. Já vzpomínám na ženu, která tímto způsobem pro sebe objevila navlékání korálků. A navzdory tomu, že třeba doma neměla uklizeno a navařeno, jak dřív bývala zvyklá, tak si sedla a navlékala korálky, protože věděla, že je to důležité pro ní samotnou, že se díky tomu uvolní, že se dostane do flow a je jí dobře. Je možné, že nevíš, co to je pro tebe, co by ti skutečně dělalo radost, co by tě skutečně vyživovalo. A tak se vydáš na cestu to objevovat a zkoumáš různé činnosti, různé aktivity, až si najdeš něco, co tě skutečně vyživuje a těší. Tím pádem péče o sebe je obrovsky důležitá, pokud chceš udržovat kvalitní vztah. A tohle chci zdůraznit zejména pro ženy, aby pochopili, že to, že jsi vyživená, spokojená, uvolněná, je naprosto zásadní pro spokojenost v tvém vztahu a v tvé rodině. Tvůj muž i tvoje děti potřebují na prvním místě, aby ty si byla v pohodě. Oni nepotřebují mít perfektně uklizeno, perfektně navařeno, perfektně všechno zvládnuto na úkor toho, že ty jsi strhaná, napjatá, ostrá, duchem nepřítomná a tak dále. Tvoje vlastní spokojenost je tou největší hodnotou pro tvého muže i pro tvou rodinu. Protože pak kolem sebe vytváříš prostředí, ve kterém je příjemné být. Pak tvé děti budou vzpomínat na to, že doma byla pohoda, že doma bylo hezky. Pak tvůj muž se bude rád vracet domů, protože je tam příjemně a protože ho těší pobývat v té tvojí energii a v tvojí záři. A tohle většina žen nechápe a vnímají ten svůj život a svět úkolově. Tohle musím zvládnout, tohle musí být hotové. Přesto nejede vlak a někdy jsou na to určitým způsobem i takové hrdé, a kolik se vlastně obětují. Ale je to skutečně zbytečné. A proto zdůrazňuju, dej svou spokojenost, uvolnění, pohodu na první místo. A pokud to znamená, že musíš zredukovat seznam svých zodpovědností, pokud to znamená, že potřebuješ najít
pomocníky k tomu, co děláš, tak to udělej. Udělej z toho skutečně velkou prioritu a je to obrovský dárek nejenom pro tebe, ale i pro tvé blízké. Já tohle ženy hodně učím v kurzu Láska je tvůj zdroj, což je kurz a klub, platforma, kde ženám pomáhám zakotvit se v sobě, být v sobě šťastné a uvolněné a díky tomu i přitažlivé, nejenom pro svého partnera, ale i pro další věci ve svém životě. A věř mi, že když toto umění dokážeme žít, tak se tolik věcí v našem životě zjednoduší. Ve vztazích nám začne být příjemněji. Mnohem víc zažíváme pohodu a takovou jako kdyby schodu s tím, co potřebujeme. Protože druzí nám najednou lépe rozumí a lépe nám vycházejí vstříc. Věř mi, že v tvém životě se pak objevuje mnohem víc radosti a lehkosti. Tak znovu opakuju, péče o sebe je základní stavební kámen, když chceme pečovat o vztah. Zejména pokud jsi žena, protože v mém vnímání, když bych se na to měla podívat z pohledu statistiky, tak je to častěji žena, která tuhle péči o sebe zoufalým způsobem zanedbává. No a pak je tu i ta druhá část, a to je péče o vztah jako takový. Protože my nedostáváme tu nejlepší výbavu do vztahu ani do sexuality. Naše vztahové a sexuální vzdělání bývá zoufalé. Jenom maličké procento lidí se skutečně může inspirovat ze vztahu svých rodičů. To, co se naučíme ve škole, je zoufalé. Tam není žádná skutečná vztahová ani sexuální výchova. My se nedozvídáme moc o tom, jak lépe porozumět sobě, svým pocitům, jak znát své potřeby i své hranice, jak je pohodlně komunikovat, tak abychom nezraňovali ostatní, ale současně ctili sebe. To jsou obrovsky důležité dovednosti, které pochopitelně využíváme i v intimním vztahu. A už vůbec nezískáváme smysluplné vzdělání o sexualitě, o tom, jak funguje mužské tělo, jak funguje ženské tělo, jaké typy doteků nás podporují a otevírají. Neučíme se znát, rozumět své vlastní sexuální síle a naopak pořád žijeme ve stínu určitého pocitu nepatřičnosti, studu a neschopnosti komunikovat někdy i s tím samotným intimním partnerem o tom, co skutečně prožívám a co skutečně potřebuju. Mnohdy to neumíme proto, že to ani sami nevíme. A já tady vnímám obrovský deficit v naší společnosti, který je stále důležité cítit. Ať už naskočíme kdykoliv v našem životě. Já jsem měla to štěstí, že jsem už ve svých 20 letech jela na první seminář, protože jsem pojala pocit, že je potřeba zlepšit intimní život, který jsme tehdy s přítelem měli. Měla jsem pocit, že tam přece musí být něco víc, že ten sex by měl být nádherný, že by to mělo být něco úplně úžasného a to, co jsem zažívala, bylo OK, ale nebylo to úžasné. A to mě dovedlo na kurz, ze kterého se později vyvinul výcvik a já jsem strávila několik let ve výcviku, kde jsem se učila o sobě, o svých pocitech, o svých potřebách, o svých hranicích a o tom, jak vědomě pracovat se svým tělem a sexualitou. No a jak už tušíš, stalo se to pro mě v tom nejlepším slova smyslu osudné, protože jsem později začala v této oblasti i vést své vlastní semináře a první byl před 22 lety. A je to něco, co mi dává obrovský smysl, protože vidím, jak se životy lidí proměňují, když začnou vyživovat sebe a začnou rozumět lépe svému tělu, své sexualitě, ale to i znamená lépe rozumět svým pocitům. Přestat v sobě pocity potlačovat, přestat sebe potlačovat a láskyplně sebe přijmout. Láskyplně se naučit sám sebe znát. No a k tomu se pak přidávají i ty vztahové dovednosti. Jak opravdu dobře komunikovat, jak naslouchat jeden druhému, jak zacházet s emocemi i s těmi takzvaně negativními, když se dostává do hry smutek nebo frustrace.
jak řešit konflikty, tak abychom je nezametali pod koberec a současně z toho nevytvářeli drama, které je obrovsky vyčerpávající a zraňující. A v neposlední řadě, jak kultivovat partnerskou sexualitu, tak abychom po pár letech nepokrčili rameny se slovy no, už to mezi námi vyprchalo, co bychom taky chtěli, že jo, po letech, vždyť je to jasný, že vášeň zmizí. Ne, to je obrovský mýtus. Vy můžete mít vášnivý, jiskřivý vztah i po desítkách let soužití v jakémkoliv věku, ať už je vám 20, 30, 50 nebo 70 nebo víc. Nikdy byste neměli rezignovat na to, že jste živí a vášniví ve svých tělech. A neznamená to, že byste pokaždé potřebovali nového partnera nebo novou partnerku, tak abyste zažili tu jiskru jako na začátku, jak máme tendenci věřit v naší společnosti. Jiskru můžete mít i po mnoha letech soužití. Ale většinou je k tomu třeba zaujmout i jiný přístup k sexualitě a naučit se ji vnímat z jiného pohledu. Jako kdyby rozšířit tu paletu toho, co vůbec vnímáme, že sexualita a milování je, tak abyste i milování mohli poznat mnohem hlubším způsobem, a kde je mnohem víc intenzity, mnohem víc lásky i mnohem víc vášně. Pokud vás to, o čem mluvím, láká, pokud vás to zajímá, pokud byste si to přáli i pro svůj život a hledáte nějaké další nasměrování, tak z pohledu té vlastní cesty pro ženu jako doporučení mám Láska je tvůj zdroj. Je to online kurz a klub, kde je i kromě předtočených informací, videí, akčních kroků a meditací spousta živé integrace a interakce a odpovědí na otázky. No a pokud jste ve vztahu a chcete společně vztah oživit a nebo dokonce třeba i zachránit, tak vám ze srdce doporučuju takzvaný retreat pro páry. Víkendový seminář, který je podporou, obnovou a mnohdy i takovým hlubokým léčením vztahu, kdy už to byly stovky párů, které zjistili, že se nemusí rozvádět, že se nemusí rozcházet a že je mezi nimi tolik lásky a vášně, kolik vůbec netušili. Tohle je fakt. A já vždycky říkám, když má někdo ve vztahu krizi, zkuste ještě tohle, protože rozejít a rozvést se můžete i potom. Ale byla by škoda neskusit něco, co už pomohlo tolika lidem před vámi. A já jsem tolikrát od párů slyšela, že po retreatu pro páry je mezi nimi víc lásky, víc vášně a víc porozumění, než vůbec měli na začátku vztahu. A to se bavíme o vztazích, kde ti partneři spolu byli opravdu těch 20-30 let. Takže já vím, že je to možné, že je to dost pravděpodobné, že se něco takového stane pro dva lidi, kteří sice třeba neví kudy kam v danou chvíli, ale mají pocit, že by to stálo za to zkusit být dál spolu. Takže vyzkoušejte ještě retreat pro páry, což je živý seminář, kam můžete fyzicky přijet, a to moc doporučuji. A kdybyste neměli tuto možnost, tak bývá i prostor zažít si tohle ve virtuální podobě na některých kurzech. Pokud byste měli jakékoliv otázky, pište do komentářů nebo na e-mail info@denisapalečková.cz a informace, o kterých mluvím, najdete na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se krásně a já vám moc držím palce, ať jste šťastní ve svých životech, ve svých vztazích a moc doufám, že jsem vám svými slovy dodala třeba novou perspektivu na to, co pro vás je možné osobně i ve vztahu. Skutečně nevzdávej svou představu, že se můžeš cítit šťastná a šťastný ve svém životě a ve vztahu, který žiješ. I pokud to tak třeba teď není, pokud se na to zaměříš, tak je pouze otázka času, kdy to tak bude.